Co o tobě říká jazyk, ve kterém hraješ Minecraft? Jestli hraješ v americké angličtině, tak seš zastáncem lidu. Chceš, aby ti rozumělo co nejvíce lidí, když se s nima bavíš o Minecraftu. Jestli hraješ v češtině, seš pravděpodobně nejvzdělanější a nejchytřejší ze svých kamarádů, protože si jako jediný dokážeš užívat libozvučná slova jako ruditové ložisko nebo kořeny kořenovníku. Pokud používáš lolket, tak si myslíš, jak seš hrozně vtipný, když řekneš někomu, ať ti dá mic buket, ale jediný, kdo se tomu směje, seš ty a tvůj poslední kamarád, který se tě bojí urazit. Pokud hraješ v obrácené angličtině, tak máš 98% šanci, že žiješ v Austrálii.